Velký kruhový obys v Havířově je specifickou křižovatkou. Jde o velmi frekventovaný dopravní úzel a každá nehoda nebo oprava znamená komplikace v průjezdnosti. Proto silničáři přistoupili k opravám v noci. Okružní křižovatka na silnici první třídy číslo 11 v Havířově snáší denně zátěž bezmála 27 tisíc automobilů. Proto nastala už potřeba kvalitní opravy povrchu v co nejkratším možném čase, tedy bez dopadu na frekventovanou dopravu. Cena plošné opravy povrchu vychází zhruba na 10 milionů korun. Po minulých zkušenostech jsme přistoupili k nočnímu harmonogramu a soustředění prací na méně frekventované časy se zatím určitě vyplácí. Přes den zůstane okružní křižovatka v rámci možnosti stavby plně průjezdná. Děkujeme samozřejmě ale řidičům za trpělivost. V případě příznivých podmínek při pokládce asfaltu bude křižovatka zprovozněna od pondělního rána, kdy se lidé dostanou do práce po nouhém povrchu. Jak ukázal první den, kolony se vytvářely jen z kraje večera. Později už nebyl provoz tak hustý. Trpělivost musí mít řidiči ale v ranní špičce. Frezuje se 10 cm asfaltových vrstev. A zatím je to bez problému, ze začátku, jak jsme začali v těch 6, tak ještě nějaké kolony byly, ale teďka je to bez problému, takže doufáme, že to zvládneme. Jako jo. Máme nasazené dvě frézy, takže určitě práci odvedeme dneska. No. Tak náročné to je jenom z hlediska té dopravy, že prostě jsme přistoupili na to, nebo navrhli jsme tu opravu fakt provádět v noci, protože přes den tady, jako bohužel, jo, to víme, loni se tady dělali jenom malé výsprávky a byly kolony až do Ostravy na Karvinou, že Havířov byl ucpaný, takže jedině v noci. No, nasadili jsme tady asi 15 pracovníků, protože to není jenom o tom to vyfrézovat, že? Zůstávají nedofrézované kousky, ty se musí odsekat, se to musí komplet vyčistit, aby to bylo nachystané na zítřejší pokládku. Silničáři mají práce rozfázované na každou noc. Po frézování budou postupně pokládat jednotlivé vrstvy asfaltu. Pokud jim práci nezmaří počasí, hotovo bude v pondělí ráno. Dneska bychom měli odfrézovat těch 10 cm. Řidiči musí být trpěliví, protože zítra celý den budou skákat tady, jako, jo? Budou tady schody. Že? A zítra bychom měli klást na první polovině kruhového objezdu ložnou vrstvu, pozítří v noci obrusnou vrstvu a následně ze soboty na neděli se přesuneme na druhou polovinu okružní křižovatky a zase ložná vrstva jednu noc a obrusná vrstva druhou noc. Finální výsledek bude v pondělí ráno. S tím, že pokud počasí dovolí, jo, protože hlásí fakt jako nějaké špatné počasí, my se budeme snažit jako všecko udělat pro to, aby to bylo hotové, ale říkám, jako prostě Panu Bohu neporučíme, z vrchu, jestli bude pršet, tak se to nedá dělat. Takže bude se muset domlouvat náhradní termíny v případě, že se to nepodaří a budou další noci.